Challenge viděli, že mě to trvalo nejdíl si to dát, tak máme tady tak trošičku pampelišky a pampeliškový stonky. No, to voní jak kuřena. Challenge part druhý. Tady to je dodatek. 1,5. Haha, dobře, tak. Takže první sním pampelišku. Nadám tam do závorky challenge 1 jako k tomu dodání, dodání k tomu dodatek. prvnímu. No, dodatek k prvnímu challengeovi. No, to voní jak kuřátko na paprce. Tak dělej. Mám to jak supavý. Nebyla tam včelička. Stonek. A ty chceš ještě tam ty, jo, žrát. To je hořký. No, ale tak... Skrovený latexový mlíko. On to fakt dává, to je frajer. To není tak špatný. Dobrý, jo, dobrý. Dobrý? Salát v hubě. Salát v hubě. Takže tady to je konec dodatku. Dodatku k prvnímu challenge. Ano, jelikož jsem prohrál, takže se musím uskromnit, abych v příštích challengích neprohrával. Tak serus. Čau.